tuto chvíli dáván pokyn startérovi, aby startoval druhý dostih dnešního odpoledne. Křišťálový pohár skupiny Profiral Group, proutěné překážky prvé kategorie na 4100 metrů. Křišťálový pohár skupiny Profiral Group byl odstartován. Nejlépe odstartoval Pepperus, za ním Maltamo, Makler a Songster, dále Nikan, Skarabeus, Taro a Tivas. Následuje Raimond a pole uzavírá Luminátor. Koně mají za sebou první proutěnou překážku a krátce po jejím absolvování nám poprvé v tomto dostihu zaběhli Zalesík, zatím Pepperus s žokem Martinem Cagáněm v čele dostihu. V tuto chvíli si při bariéře zlepšil pozici Tivas v sedle s Matějem Rigem a vepředu je i Maltamo s Janem Faltejskem. Zalesíkem koně překonávají proutěnou překážku všichni účastníci bez problémů ve vedení trojice Tivas, Maltamo a Pepperus, to je pořadí od bariéry. Dále potom Skarabeus, Makler a Damieta, následuje Taro, Tuarega a pole stále uzavírá Luminátor s žokem Jaroslavem Brečkou. Zatím ale rozestupy minimální a běží se na distanci 4100 metrů, takže koně i jezdci mají dostatek času na to hlídat si vhodné pozice. Pepperus v tuto chvíli o délku na čele před Maltámem, dále potom Tivas, následuje Makler, Damieta, Skarabeus a Songster, Nikan, Taro na bariéře, Raimond, Tuarega a pole uzavírá Luminátor. Koně máme v oblouku před první cílovou rovinou, v čele dostihu Pepperus ze stáje Vymar Dvorníky s žokem Martinem Cagáněm. Pepperus tedy v čele dostihu, následuje dvojice Maltamo a Tivas. Dále potom Makler, Damieta a Skarabeus, Songster, Nikan, Taro, Tuarega a Raimond a pole uzavírá se Luminátor. Koně nám poprvé točí do prostoru cílové roviny, poprvé se nám představí před tribunami, ve vedení je Pepperus. Pepperus, Maltamo blíže k bariéře, dále Damieta a Makler. Takže pozbuďte účastníky dnešního druhého dostihu. Pepperus v čele, Maltamo, dále potom Tivas, Damieta, Makler, Skarabeus, Raimond, Taro, Songster, Tuarega, Nikan a Raimond. Byla tam drobná kolize, ale nic vážného. Všichni účastníci pokračují v době, kdy mají před sebou necelé jedno kolo. Pepperus, Maltamo, Makler a Tivas, Damieta pátá. Dále Taro, Skarabeus a Raimond lepší si pozici při bariéře Luminátor i Tuarega, dále Songster a na poslední pozici se propadl Nikan. V takovémto pořadí koně podruhé zabíhají do prostoru za Lesíkem. Pepperus tedy ve vedení. Pepperus, Maltamo a Tivas, Damieta čtvrtá v této fázi dostihu. Dále Makler, Skarabeus, Taro a Songster, dále Raimond, Luminátor a za lesem koně bez problémů překonali proutěnou překážku. Makler si lepší pozici, dotahuje se na vedoucího Maltáma a zvnějškuje Pepperus. Makler, Pepperus a dále potom Tivas, Maltamo v tuto chvíli čtvrtý. Damieta, Taro, Nikan a Skarabeus, Songster ztrácí, stejně tak Tuarega i Raimond, takže pravděpodobně tito koně nezasáhnou do boji o vítězství, i když zatím zbývá necelé půl kolo, zhruba 1000 metrů, možná 900 metrů do cíle. Předostuje Makler ze stáje EŽET Praha akciová společnost, v sedle má Marcela Nováka. Makler, Pepperus a zvnějšku Luminátor s žokem Jaroslavem Brečkou, takže Luminátor se držel takticky vzadu a v tuto chvíli již si hlídá špičku pole. Taro je zhruba na třetí, čtvrté pozici, je tam Pepperus, Nikan
a rovněž potom to hlavní pole ještě stíhají Maltámo a Tivas. Koně točí do prostoru cílové roviny, ve vedení je Makler, zvnějšku Luminátor a mezi nimi Taro. Tak kdo to bude v cílové rovině? Poslední proutěná překážka, Luminátor ze stáje MPL Racing s Jaroslavem Brečkou se ujal vedení. Luminátor, dále potom je tam Makler, Taro a Nikan. A zhruba necelých 100 metrů před cílem je o vítězi rozhodnuto. Luminátor a žokej Jaroslav Brečka suverénně vítězí v křišťálovém poháru skupiny Profiral Group. Taro skončí druhý, Nikan třetí, Makler čtvrtý, na pátém místě proběhne Maltámo. Dále Tivas, Peperus, Skarabeus a dostih ještě dokončí Damieta a Tuarega. Raimon a Songster jsou zadrženi. V tomto dostihu zvítězil kůň číslo 9 Luminátor, pětiletý ryzák ze stáje MPL Racing v tréninku Jaroslava Brečky. Sám trenér, žokej Jaroslav Brečka, byl v sedle, srdečně blahopřejeme celému realizačnímu týmu. Čestné ceny předává za skupinu Profiral Group marketingový ředitel pan Ondřej Šmakal. Za město Pardubice přichází předat čestné ceny náměstek primátorky pan inženýr Jiří Rozinek. Doufejme, že se podaří i dát šerpu vítěznému koni. Tak nakonec se to podařilo. Potlesk pro vítěze a ještě fotografie s vítězným odekorovaným koněm i s dekou skupiny Profiral Group.